Magdalena Patučková před malou chvíli zvládla první kolo tady na ITF turnaji v Trnavě, když vítězila ve třech setech v poměru 6-2, 3-6 a 6-3. Tak Magdaleno, jak jste viděla ten zápas? Tak já jsem ráda, že jsem to hlavně zvládla, nehrála jsem vůbec špatně. Myslím si, že hlavně ten konec jsem zvládla dobře a tam jsem si to vydržela. Co bylo podle vás klíčové? No, ten první set, tam jsem si to pohlídala víceméně, ten druhý mi hodně utekl. A ve třetím jsme se ze začátku hodně tahali a potom já jsem to zvládla, tam jsem si dobře udržela servisy, dobře jsem mi ubrejkla a to rozhodlo, no. Překvapila vás něčem soupeřka dneska? Tak já ji vůbec neznám, takže já jsem šla úplně do zápasu, který jsem vůbec neočekávala nic, takže nevím, no, nic moc. Nová sezóna je teď vlastně na začátku, jaká byla příprava u vás? Tak právě, že příprava byla tento rok asi největší, tam jsem si hodně jsem na kondici makala a tak snad to půjde. A poslední otázka, jaké máte cíle v tohle sezóně? Tak cíle určitě vrátit se tam, kde jsem byla, abych loni přijít další rok, to mě určitě snaží tady na dalších turnajích, abych mohla hrát i vyšší turnaje. Takže díky a gratuluju.